Z ruchu velkoměsta to chce asi každý a úplně v jakémkoliv počasí. A to nemá chybu. Tak tomu říkám vymazlená maringotka. Sice ideální na jaro, léto, ale zimě se dá pomoci. Je tady tepelný čerpadlo, koupelna, toaleta, to nemá chybu. A hlavně ty pozemky kolem. Znáš nebe bez mraků a mraky zase bez nebe. Stříbrnou vodu řek i zázraky jménem les. Dík křiku sojky poznáš jednou i sebe. Už zítra znát se budeš mnohem líp než dnes. Dík křiku sojky